Ja, Juch. Uzeştari. Ayju. Alays. Ayju. Ayju. Tady, hopsálko. No, pojď zkusit hopsálko. Podívej, tady je ten hopsálko. Tak tam vylez tady, no, tady musíš vylézt. Nebo tě má táta vysadit? Táta tě má vysadit? Tam jsou bublinky, dobře. No tak ještě zkus, ještě chvilku jezdí, jo? Táta si tě natočí, jak jezdíš? No, pojď. No tak zkus ještě si kousek popojet, jo? Ještě kousek popojet, Linko. Stoupni, no, sedni si na autíčko. Ale Linka je v domečku. Vykoukni okýnkem na mě. Kouk. Kde pak seš ty, lumpíku? Tady, jo, ty lezeš nahoru? Aha, ukáž. Tam se dá vylézt takhle nahoru, jo. No teda, do prvního patra. A já jsem patr. Aha, a můžeš tam vykouknout? Udělej kuk na tátu. Kuk, aha, tady seš, lumpíku. Půjdeme dál? Nebo si můžeš tamhle na zámek ještě, podívej, tamhle je zámek. No, tamhle je ten zámek, podívej. To je nějaký kouzelný zámek, viď? Je tu nějaký kouzelný zámek tohle? Je to kouzelný zámek. Tak jo, tak půjdeme už dál, jo? Ty leteš ven oknem. Thank you.
Tvoj ten se ale hezky vyspal. Ahoj, kdo jsi? Mě říkají Zevínek Mluvínek. Vítám tě tady u nás ze Fajn Parku. Jsem nejstarší, nejmoudřejší, nejchytřejší. Já jsem i... Tak běž před strom, Linko. Ještě kousek dál běž. Ještě kousek, ještě. Nejupovídanější dřevo z celého kousek. Fajn Parkova. Tak a teď se koukni na mě. Lidem dávám dřevo a mý ostatní stromoví kamarádi i spoustu jiných stromů. Víš, které dobroty můžeš trhat ze stromu? Já to vím, jo. No tobě to jde. Tak a musíš nahoru. No skvělý. A tohle taky budeš umět? Nebudu. Nebudeš to umět? A zkus to. A to je to. Budeš po žebříčku, dobře. Tak pojď, Linko, půjdeme tady do toho, jo? Víš? A ten nales, no, nales tady do toho takhle. A zkusit tam vlízt. Půjde ti to? Ne, tak táta tě tam vysadí, jo? Tak počkej. Zatáčej, Linko, zatáčej. Dobře. Pašák. A jeď. No pašák, ty se předjela, podívej. No ty seš pašák. A jeď. Jeď, Linko. A zatáčej. Čup, ale opatrně, jasný? No a jeď. No, zatáčej a jeď. No dobrý, Linko. Pašák. Jeď. A řiď, jeď. No, skvělý. Jo, pozor. Prvěte, pozor. Ty seš teda řidič. No, teda, Lilinko. No a jeď. Dobrý. Počkej, nabourala si. Tak, nevadí. Jeď, plyn. A jeď. Tak jeď. Bylo to dobrý? Tak jo, ještě? Tak pojedeme ještě. Podobno on si myslel, že nepríde žádná uklízečka, lebo že tam nejsi napsaná. Majitel. A je vrem, jo, ona príde. A tuhle taky si pohladíš, jo, taky si pohladíš kozičku. Není uklízečky, takže si to vzala i v sobotu, i včera, i dneska. Protože keď ví, že nejsou lidi. Moment. Dobrý den. Tak půjdeme dál, jo, Linko, půjdeme dál. Prosím vás jenom po těchto cestičkách do těch domičků, ne, ani po trávě, jo? Ne. No, to je pěkný oslíček, viď? Je to pěkný oslíček. Koukni se na mě. Pojď dopředu, koslíčkoj. Pojď ho pohladit na ouška. No na hlavičku ho pohlaď, na hlavičku hezky, jo?
No, krásně, viď, oslíček hodnej. No já nevím, už asi chce jít zase kousek jinam, víš, tak ho nech. Už nech oslíčka. Udělej mu pápa, zamáváme osličkoj, tak jo.